Vždy skvěle upravené sjezdovky všech stupňů obtížnosti na úbočí Čertovy hory, běžecké závodní tratě a skokanské můstky. To je zima v Harachově. Uměle zasněžovaný ski areál se 2 400-kovými lanovkami a 7 kilometry sjezdovek umožňuje kvalitní lyžování po celých 5 měsíců v roce. Kilometry udržovaných běžeckých tratí až na hřebeny Krkonoš, lyžařské školy se zkušenými učiteli pro začátečníky a děti a dostatek půjčoven lyží. Příjemným zážitkem bude nejen rychlé a pestré občerstvení přímo u lanovek, ale i návštěva samoobslužné restaurace, která nabízí pravé horské lahůdky za příznivé ceny. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.